Potom teda, jako to tělo to nechce nutit, to si musí říct důrazné ne, nebo důrazné ano. Vzít to ještě kousek jako na ty Moravské vodopády k tomu prvnímu mostu a tam je ta spojka, kterou se dá dojet do toho údolí, jak jsme včera kresali. Takže si zkusil nějakých, já nevím, 50 metrů, jestli jo, nebo ne. Se to dá.